To ti dávám, to ti dávám k narozeninám. Hrajem, 1-1. Paní nebude natáčí. Ne, já budu střídávat, já nechci. Ty jsi falešnej Marťán. Já jsem Meduza. Já nemám starý kalhoty. Ne, já jsem Meduza. Meduza nemůžu ujít. Já jsem Primate, podívá se to. Kryce. Jak kdy to mám, kde video? Tak kousni. To je syrup. Já to nemůžu, kus masa. Oni nebudou pak nás napadnou krstí kvůli němu. Ne, já jsem Marťán. Myšláku, a máš tykadla nebo trkadla? No, tykadla. To nevíš, tykadla budou chodit. Komu? Daně. Tak kdo? Tak to zvedni. Tak jí to dones. Ona může mluvit. Ne, ona to může. Já vím, že nemáš, prosím tě. Kristi, kolik je? Spal bradu. Ukáž. No máš to, jsi spal bradu, koupí Taky svůj telefon. No, já jsem spal bradu. Já jsem spal bradu. Ježiš, to není zapomněla! Já jsem spal bradu. Bradu jsem spal. Já jsem spal bradu. Ticho je podávat. Brate, daleko, no! Myšláku, vem paně telefon. Myšláku! Já jsem Ne, když to bude máma. Tak ti to dones, ona může Tak to nezvedej. No, ale to byla furt dokola. Já jsem cokoliv. Proč by neměl uloženou mámu? Tak to bude někdo, já nevím, no. Děle, to je Karen. Tak ty zvedni. To víš, on tě dej nekasube. To je můj brácha premium Rožka. My jsme spolu podobní na první pohled. Protože to máš špatně nastavený. Chceš to udělat? Minulý pohled! Bacha, minulý pohled! Ty mám platino! Do prde! Vojne McDonalda! Kasra! Dohlede do prde! Musím zpět, ty vole, jako pucha, vole! Výborně, vojnek, přitáhne, Fernando, zavedu se aspoň, to už mě to je správný, jako bratři. Pane můj nepravné, zabijte si skurvení, takhle ty. Jako prvňá, ty se to rozdělá, ale nemůžu, ahoj mě. No. Jako se mi to ukládá. Do paměti hlavy nějaký. Autokoupě. Pane Buste, uvažil jste málo zdraví vody. Budete mě dost medzi, že jsem to podala. Všechny meduzy pryč. Ty kam se to uležela? Jejme Brauna. Uvažil jste málo do paměťovky. Pravá voda došla. To stačí, bej tam mimo dřinu. Míšo, nebo Míšo, bej si smrdět hlava. Brown je v prdeli, neměl mě srát, neměl mi šukat bratra, on mi šukal bratra, to je tragédie, tragédie, on mi šukal bratra, já si budu mít 2 Za tohle budu mít na televu cenu. Já budu mít 2.
Ne, strejta. To dáme YouTube face, tyhle. YouTube face, tyhle.